Náměstí v Mikulově bylo předposlední červencovou sobotu provoněné exotickými vůněmi. Návštěvníci tu mohli ochutnat jídla typická pro Holandsko, Vídeň, Kavkaz, Argentinu nebo Španělsko. Prezentovalo se tu celkem 19 národních kuchyní. Důvodem byl 19. ročník festivalu Národy Podií, který prezentuje nejen gastronomickou, ale také kulturní rozmanitost. Tady se prostě sešlo několik lidí, který každý pocházel od někud. Mikulov je město, kde původní obyvatelstvo bylo vyhnaný nebo odtransportovaný do koncentračních táborů a vlastně všichni, kteří sem přišli, jsou tady nějakým způsobem noví příchozí, nově příchozí. Tak to vlastně začalo tak, že si lidi začali uvědomovat, že vlastně je to město, kde se sešla celá řada etnik, protože to byly lidi z nejrůznějších koutů, nejenom Československa, ale i okolních států a světa. A takže vznikla ta představa udělat takovýhle festival, kde se ty národnosti můžou prezentovat hlavně kulinářsky a hudebně a tanečně a jako taková demonstrace toho, jak je možný žít společně. Když si vezmu ten festival, tak já bych řekl, že ta úroveň tak nějak průběžně pomalu, ale postupně stoupá. Zejména je to vidět na úrovni kuchyní, protože v těch prvních letech jsme tady měli celou řadu nejrůznějších gulášů a teď jsou tady máme opravdu, tu míváme exotický kuchyně a ta úroveň chuťově, vzhledově, obsluhou a já nevím co, to se rozhodně velice zlepšilo za ty léta. Vývoj pozorují pořadatelé také u kulturního programu a jsou rádi, že takto přispívají k myšlence uvědomění si kulturní rozmanitosti. Tento rok jsme se rozhodli, že první půlku soboty věnujeme folklorním souborům, různá taneční vystoupení, jako třeba indické tance nebo slovenský tradiční tanec z východního Slovenska detva. A druhá část, jakoby to odpoledne od 14:00 do večera, už jsou jakoby hudební vystoupení. Teď za námi slyšíme harmonie Vracov, což je jediný sbor, který tady vystupuje. A potom už tady je třeba cymbálka, cymbal trio, což je místní kapelka, nebo třeba od 9:00, jakoby takový special guest, je kapela Eternity, což je kapela bývalé baskytaristky Plastic People of the Universe. Stejně jako v gastrostáncích, i na pódiu své umění představili hudebníci různých národností. Na nás pán kapral šablenku hrozí. Mohli byste nám představit kuchyň, kterou tu reprezentujete a říct nám, co tu všechno mohou návštěvníci ochutnat? Tak je to kuchyně z Podpálaví, přímo Pavlov a Perna. Ochutnat můžete koláčky s tvarohem, povidlové mrkvánky, trubičky, linecké větší koláče, povidlové štrůdlíky a pak něco ze slaného, škvarkové placky se zelím, něco málo se zelím a se salámem takové kynuté, domácí chleba žitný, samozřejmě škvarkovka a pak nějaké dalamánky. Jídla typická pro Holandsko jsou například šťouchané brambory se zeleninou a s masem, ale nasi goreng je více oblíbené zde v Čechách. Rádi to připravujeme, když grillujeme s přáteli a obzvlášť, když něco slavíme. Jak se vám líbí tento festival a jeho smysl? Miluji to tu. Žijeme tu v Mikulově a je to pro nás příležitost seznámit se s dalšími lidmi a to je to, o čem je tento festival. Je to tu vynikající. Proč právě argentinská kuchyně a co tu mohou hosté ochutnat? Tak, kolegové jsou z Argentiny, takže když přišli do Česka, tak chtěli, aby i Češi ochutnali argentinskou kuchyni, takže nabízíme empanadas, což je typická specialita z Argentiny. A máme empanadas s hovězím masem, potom s kuřecím masem, potom umita, což jsou typické empanadas
s kukuřičnou směsí a potom taky s tuňákem a špenátem a rikotou. I'm living in Brno for 6 years. Žijeme v Brně, já tam žiju už 6 let. Rádi vaříme, obzvlášť španělská jídla. Jsme rádi, že se můžeme představit lidem zde v Mikulově a nejen jim. Festival navštěvuje také mnoho rakouských turistů. Dnes vaříme paelu, také rádi používáme šafrán a vysvětlujeme lidem, jakým způsobem s ním pracujeme. Zajímavostí letošního ročníku byla speciální degustace pálenek, jejíž výtěžek putoval charitě Green Life. Celá tato akce vznikla trošku tak nahodile, že v loni jsem měl na návštěvě Indonésie, kde naše děti nás tam pozvali a napadlo mě potom, když tady vznikly vlastně ty různé kuchyně indonéská od těch našich dětí a plus ostatních asi 19 je tu celkem kuchyní, že udělat takovou degustaci, že máme 100 let, degustaci století, to znamená 100 vzorků a těmi 100 vzorků si připít na to krásné výročí našeho Československa. A zehnal jsem vzorky, 100 vzorků z Čech i Slovenska, i třeba tady tenhle vzorek ze Srbska, i z přilehlých krajin, aby jsme se takhle neformálně připili na dalších 100 let. Mě strašně potěšilo, že se za to zapojili starostové Mikulovská a Valašská, kteří dodali vzorky. Udělali jsme si takovou mini soutěž. Mohl byste nám prozradit, a jakým způsobem došlo k vaší spolupráci? Ke spolupráci došlo tak, že Mirek Zvonek je rodák z Valašských Klobuk a vlastně tu myšlenku přinesl on, protože teď bydlí v Mikulově a požádal nás, jestli bychom přispěli jako Valašské Klobuky několika vzorky do této soutěže, která podporuje indonéský prales. Tento koště je zaměřený i také na charitu. Máte nějaké plány do budoucna v tomto ohledu? Máme plány. Ten projekt se nám velice líbí. Projekt se jmenuje Green Life a vlastně podporuje záchranu pralesů v Indonésii. Ale ve Valašských Kloboukách je taky velice zajímavý projekt, který zachraňuje místní prales, vlastně karpatský, typický karpatský prales. Ten prales se jmenuje Ščurnica. Je tam vykoupeno několik hektarů v současné době a myšlenka je taková, že bychom v budoucnosti mohli udělat projekt, který by podporoval i záchranu našich místních pralesů v České republice.